Toho šampionátu za volantem Radim Orava, čestý otec malé Stelinky, v loňském roce tady závodil. Yeah.
to uzavírá to startovní pole číslo 82. Poprosím o vystoupení Radima Oravu a Petra Martínka. Pro Radima je to první úspěšně dokončený start v letošní sezóně. Dostávají poháry za první místo a vidíte, že ta radost dokáže být u posádek na konci startovního pole stejně velká jako u těch na prvních místech.